Tak, uděláme zase nějaký výcvik. Máme tady Alexu a Blue. A dlouho jsme necvičili. Teda cvičili jsme včera, ale tak to musíme nějak obnovit. Tak jdeme se zaplavat. Alex se naučil takovou zajímavou věc. On dovede vzít oběty a porty najednou a přivést je. Teď to neukázal, ale já vám to ukážu. Normálně. To je neuvěřitelný. Alexi, pojď sem. K noze, sejdi, ne. Teď teda hned na poprvé to neudělal, ale normálně to dělá. Takže on dojede pro jeden apor, potom se vezme ten druhý a potom je dá do tlma oba. Myslím, že bude natočit, to by docela bylo dobrý. Což by asi v praxi samozřejmě nemohlo být, že jo. To si přiznejme. No. Tak uvidíme, jak bude poslouchat. No. Dlouho jsme nebyli, byli jsme na zahradě, měli jsme tam práce, že běhal na zahradě, takže byl v pohodě. Tak, Alexi, sednout, sedni. To je jiná metoda takhle ho u toho břehu udělat, jinak to nejde. Drž, pust, volno. Kadí, tak prostě tu kachnu nepustí. To je opravdu. A vždycky s ním budou problémy s disciplínou. On je moc chytrý a moc dělá si svý, co chce, že jo. Ty myslíš, že je chytřejší než já, že jo. Což asi je možné. Přijde blbosti. Tak teď to vyzkoušíme. Zůstaň! Zpátky! Alexi! Zpátky! Tady. Pojď sem k noze, sednout a zůstaň. To je prostě, zůstaň, jsem říkal. Zůstaň. Jak je na to? Opravdu, jak to říká ta Jana, no. Angličan s divokou krví. Aport! Tak, jestli to vezme v obě. On je chamtivec strašný. Tak nevzal. Ale vždycky se bere kachnu první, že jo. Alexa, to je oblíbená jeho. Tím se nechtějte vidět, jak jsem přišel tím jménem. Tak, pojď sem. Sedni. Drž. Pust. Aport. Ne! Aport. No, už jsme to nedělali, no. Je to trénink. Nic jiného. Ke mně. Ke mně. Jsme nechtěli. Vem to. Sednout, nevím, kdy co kouká. Drž. Kde se to drží? Také se to drží. Dojdi pro to. Ke mně. Sedni. Drž. Pust. Hodnej. Tak ještě jednou, pojď sem k noze. Sedni. Zůstaň. Zůstaň. Aport. Prostě magor do práce. Zase Alex. Pojď. Ke mně. Sedni, sednout. Chtěl by se otřepat. Drž. Pust. Tak, aport. No, tak snad mě tam Mirek nezabije, no. Snad to bude připravený. Aport.
A tak jsou to lesní, že jo, tam tohle to není, ale mohl by ty vodní udělat taky. Ke mně. Sedni, sedni, sedni. Sednout, sednout. Já se drží jak pitomec. Pust. Pojď k noze. Ne, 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 ne. Pusto, pusto k noze. Sedni, sednout. Sedni. Zůstaň, zůstaň, zůstaň. Zůstaň! Zůstaň, zpátky, zpátky. Zůstaň, zůstaň. Zůstaň. Aport. Ale a teď jdu ještě po do druhý. Ne, nejde, nejde. Takže teď to nedělal. Včera to dělal, to jsem kameru neměl, škoda. Ale normálně sebral dohu v obě, normálně se udusil. Pojď. Noze, sedni, sednout, sedni. Pust. Aport. Dovede tohle váš pes? Co? Ke mně, ke mně, ke mně. Sedni, sedni, sedni. Vem to, vem to, vem to, vem to. Sedni. Sednout, sednout. No, on má svoji hlavu prostě, pust. Dobrý. Hele, tak bude brát v obě? Nebude. Jenom jedno. Tak, příště. Jste být trpělivý. Ke mně, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně. Sedni, sedni. Sedni. Pust. Aport. Aport. No, to by pro dnešek stačilo. Člověk zase nesmí moc utahat, aby byl to třeba motivovaný. My takhle vyrazíme vždycky na hoďku dvě. Máme to kousek. Cvičíme si. Nezapomněla to, to je dobře. No ale ta jeho poslušnost je teda někdy občas na nervy. Pojď! S těma tisíce jiných starostí.